No, já jsem tu myšlenku vlastně vytvořila, protože mám hrozně ráda tenhle soubor, takže jsem si říkala, jak je dostat do mých poměrně nudných módních show. No, myslím si, že se zatím daří a kdyby tomu bylo tak i nadále, tak bych z toho udělala tradici. Jako mě by se moc líbilo, kdyby se slavilo jaro tímhle způsobem každý rok. Děkujeme. Parákem a módou. Tak já jsem zde byla dneska pozvána do role porotkyně, takže budeme vybírat nejlepší vlastně, já bych řekla, neprofesionálky, protože samozřejmě dneska tady diváci uvidí skupinku profi modelek a samozřejmě holek, které se to naučily, které už ty hranice vlastně dorovnávají a my bychom měli vybrat prostě ty nejlepší. Já jsem sama zvědavá, protože vím, že to má být spojení toho divadla klasického, té činohry plus různé doprovodné vystoupení právě s tou módní show, tak jsem na to zvědavá. Myslím si, že jako nápad je to příjemný a hlavně vím, že tam budou moc hezké šaty Luďka Hanáka, což si myslím, že do toho divadla docela sedí. Zdravím všechny diváky TV Hradec.